Krásný pondělní večer, dámy a pánové. Ondřej Smoukbáče u mikrofonu Hitpoint Studio a samozřejmě třetí kolo nejvyšší domácí soutěže Mastercard Hitpoint Masters. Hned v úvodním duelu jsme konečně viděli plnou sestavu Esuby, která nedala Dark Tigers sebe menší šanci. A já jsem rád, že zde poprvé můžu na pozápasovém rozhovoru přivítat Sajátora, který se svojí midlane a hry celkem sekal. Tak Honzo, vítej ve vysílání, tak jak jste zatím s Esubou rozjetý, jak jsi spokojený s začátkem letního splitu? No, čau Ondro. Jsem spokojený celkem až na ten první zápas, který jsme si prohráli sami. A podle mě příprava jde dobře a těším se na zápas na Prague Champs. Dost. A doufám, že vyhrám. Tak máte to jako skvělý rozjezd, ty první tři kola. Jak říkal, je tam to jedno zakopnutí, tak pomohlo vám to třeba nějak jako reality check, nebo trénujete o to víc, a nebo se to hodili za hlavu? Přece jenom chyběl Dany, tak teď už v plné sestavě asi by to mělo šlapat trochu líp, ne? Tak nebyli jsme v plné sestavě, jen co jsme si řekli k té hře, ale že by jako nám, nebo jako vadí nám ta prohra, ale je to regular season, takže nám to jako, nás to nějak natankuje prostě, no. Jak se ti hrálo s Knedlou, protože i my tady ve studiu s komentátory jsme se shodli, že předvedl dobrý výkon, takže myslím, že do budoucna určitě máte kvalitního junglera v akademce. Jo, v pohodě. Normálně jsme se bavili a jako klidu, no. Jak teda vidíš vaše soupeře aktuálně? Myslím si, že na Prague Champs se ukáže, ale to, co třeba Entropic teď budou hrát proti Dynamo Eklot, tak považuješ je stále za ten nejlepší tým, nebo myslíš, že teď konečně vy se vrátíte na trůn domácí? Tak jako já jsem neviděl ani jeden jejich zápas a nějak mě to moc nezajímá, prostě chci vyhrávat a to je všechno, co mi nad čem mi záleží. Mm-hmm. A nevím, uvidíme, jestli budou první tým. A myslím si, že máme na to je porazit určitě. Jo, tak na to se všichni těšíme. Jenom v krátkosti se zeptám, jak trávil s off-season, tryhardils, nebo jsi užíval venku mimo PC, nebo jaká byla tvoje off-season a jak teď se ti zpětně zase trénuje s týmem a dostáváš se do těch oficiálů? No, off-season, moc jsem se nedal ani velkou off-season, hrál jsem tak jako, někde jsem si vynechal pár dnů, že jo, ale většinou jsem hrál jiný hry než velkou, takže tak. A teď už zase tvrdý solo queue a scrim, jo? Ano, ano. Dobře, no tak jo, já ti gratuluju teda k dnešní výhře, máte 2-1, no a samozřejmě se na vás těšíme o víkendu na Prague Champs a ještě se tě zeptám, než ti dám slovo, abys mohl něco říct našim fanouškům, tak jak vidíš zápas dne, který jsme dnes asi, bych řekl, právě pasovali ten druhý, právě Dynamo Eklot proti Entropiku? Tak řekl bych, že buď jaký se dá 1-9, nebo Entropy vyhrajou. Tak to vidíme stejně. Tak jo, já ti moc děkuju. Dneska jsi byl jeden z kandidátů na MVP, tak jsem zvědavý, jestli Urvej Scalp anebo tam Vašek něco vymyslí společně s Jakem. Viděl jsem, že právě Jake, který se vrátil do jungle, tam měl hodně hlasů, ale vy stále ještě můžete hlasovat i tady pro Honzu a teď máš na závěr možnost něco vzkázat. No tak já bych chtěl pozdravit a poděkovat všem fanouškům, co nás podporují, mojim kamarádům, rodině a chtěl bych pozdravit hlavně Pajdu. Tak jo, paráda. Tak měj se krásně a vidíme se o víkendu v Praze. To byl Sajátor z Esuby. Čau, čau. Parádní zápas třetího kola letní sezóny Mastercard Hitpoint Masters je za námi. Dynamo Eklot předvedlo proti Entropiku skvělý výkon a myslím si, že opravdu tenhle ten zápas stál za to. Vypadalo to chvilku, že dokáží Entropik nakonec to celé otočit, no ale skvěle hrající jungler Dynamo Eklot Savero a samozřejmě jeho spoluhráči to nakonec dotáhli díky skvělému fajtu, ale to si potom až zhodnotíme na závěr. Teď samozřejmě tady máme radost přivítat navrátilce na Rift midlanera Jackieska. Vítej ve vysílání, tak jak se stěšil po tom trestíku a myslíš, že jsi takhle vykoupil nebo že společně s Ritfuem teď jste se vrátili a porazili jste Entropic, tak to asi je krásný začátek letní sezóny pro vás? Jo, tak čau Ondro. Tak samozřejmě jsem rád, že jdou zpátky, ty Ritfu podle mě taky. A jako dobrý začátek, no, jsem rád, že Subové odehrali dvě hry a vyhráli je, hráli dobře. A podle mě lepší návrat být nemohl, no, s Ritfuem. Já jsem vás sledoval právě v chatu, tak svrběli tě prsty, litoval že nemohl zhrát hned od začátku. No, tak jako, co máš dělat, no, jako nebyl jsem rád, ale... Tak to přežil. Ale příští behaviorček už bude čistý, jak okvětní lístek lilie, souhlasíš, Adame?
Jo, to je jasný. To už bude parádička. No teď mě řekni, s čím jsi šli do zápasu proti Entropic. Věřil jsi na právě favorita a obhájce titulu z jara a jak probíhal draft a hra pro tebe, protože od začátku tam jasně dominoval Savero se svým Kongem. No tak samozřejmě do hry jsme šli jako s... Cítili jsme se dobře, jenom kvůli tomu, jak jsme hráli na Prague Champs, nebo aspoň já. Mi přišlo, že máme dobrou formu. A v draftu podle mě náš coaching staff se hodně zlepšil. Ne, že bych diskriminoval nějak novou, ale určitě jsou to jako týpci, který jsou někde jinde. Mm-hmm. Takže podle mě draft byl hrozně dobrý. A nevím, no, jako early game Savero se trochu ustřelil, nevím, co tam dělal. Ale měl, smačka jsem tap, měl 4-0 nebo kolik a šlo to, no. Divoký opičák, jak to by se hrálo na midu proti Erenovi? Tak jako v draftu jsem pickle Syndru, s tím, že to jako, jsem si myslel, že to je dobrý champion. Nebudu hrát, není. A už to nikdy plně hrát nebudu v tomhle peči. Ale podle mě jako Eren mě trochu dusil, no, nebudu hrát jako. No jo, ale tak zase na druhou stranu vám tam vyšlo to kombo závěrečný a dal jsi tam aspoň toho tripla, tak Syndříčku bych úplně nešikanoval, ale rozumím ti. Vy jste to měli celkem ve svých rukách. Co se pak stalo? U toho draka tam vlastně padlo několik killů a vypadalo to, že Entropic jsou zpátky v zápase. Pak to bylo zase vyrovnaný, tak jaká byla nálada a jaký byl ten gameplan? No tak jelikož jsme draftili Kog'Maw'Lul na botu a oni měli Lucian na mid, tak jsme si mysleli, že vždycky outskillnem. Jenom jsme měli takový neschodný koly na začátku hry, protože asi nervozita, já jsem dlouho nehrál hitpoint, nebo měl jsem tu stopku. Ale jinak pak jsme to pobrali zpátky, já jsem to nainčil na midu a pak Bobby se našel nejlepší Sion Kvéčko, co jsem kdy viděl, no. No bylo to paráda, komentátoři právě říkali, že no to by vlastně nemuselo vadit, že Jakisix si tam nechal odchytnout, takže jak provedně tím závěrečným momentem, vy jste vlastně pustili Barona a šli jste si vlastně pro tu soulu, tam to bylo docela, bych řekl, jako těsný, no ale skvělá práce, pak to kombo vyšlo, tak jste si zařvali, když jste je vysekali u toho. No tak soule. Už je, když Bobista našel to Kvéčko a já jsem tam flashil a dal si triple, tak jsem tam začal řvát, no a na konci, když se endilo, tak jsme se jako všichni báli, ale to jsem rád, že jsme zůstali všichni na stejný jako straně nebo úrovni a šli jsme to endnout všichni do auta takama. Jo, tak jste všichni řvali Nexus. Mě, no. Jo, všichni tam řvali Nexus tak. A pak se zařvalo pořádně, no. Paráda, tak jo, tak já se těším na nějaký voice nebo něco. Adame, gratuluju teda k cené výhře a myslím si, že právě před nadcházejícím Prague Champs o víkendu si myslím, že to může být dobrý boost, pak samozřejmě ty BO5-ky a pak Final Boss, Gamers Origin, je trošku něco jiného, ale myslím, že to je skvělý zpestření právě takhle do ligy a jak říkal jsi pro tebe, asi ty kvalifikace teď o víkendu taky pomohly. Takže my se těšíme, ať se Dynamu daří dál, přece jenom sezóna ještě dlouhá, no a budeme se těšit. Takže teď máš prostor něco vzkázat fanouškům, divákům, svým spoluhráčům a tak dále. No tak chtěl bych poděkovat určitě Dynamu, všem sponzorům, mámě, kterou jsem si šel ječet až přes tři zdi. Aha. A zdravím Pajdu, no. Paráda, paráda. Vaším ostatním sekcím se taky docela daří, tak je potřeba ukázat, že Dynamo tady může klidně vevodit ve více titulech. Takže budeme se těšit, ať se daří, vidíme se na Prague Champs a samozřejmě potom zpátky v letní sezóně Mastercard Hitpoint Masters. Tak to byl Jakisix, Adame, krásnou dobrou noc. Třetí dnešní zápas třetího kola byl mezi dvěma týmy, který měli stejně 0-2 a chtěli nějakým způsobem dneska změnit ten osud v letní sezóně. Mastercard Hitpoint Masters, no a nakonec dle papírových předpokladů dopadla lépe Kryptova, která ve svém středu uvítala Sahiru, hráče, který by měl mít velký vliv na úspěch tohoto týmu, přece jenom, jak už to tady komentátoři zmiňovali, před 7 lety hrál dokonce v nejvyšší evropské soutěži. No a já zde mám možnost přivítat také Marksmana, kterému to tam šlo s Tristanou SK. Takže Lukáši, vítej ve vysílání, konečně první výhra v letní lize, tak jak ses připravoval na tenhle ten zápas a jak se to vítězství rodilo? Trošku jsme si říkali, že úplně clean to nebylo. Čau, Ondro. Tak jako začátek byl jasný. Jako jsme udělali pár chyb, Flexi se tam nechal párka odchytit, ale myslím si, že nějak jinak jako ING nám nechávali všechno a pak se to prostě ukončilo.
Jak hodnotíš ten úvodní týden, kde jste teda museli hrát bez svého midlanera s Fulisem a čelili jste dvou silným celkům, ať už Sinners nebo Esuba, tak jaký to na tebe mělo vliv? Zas na druhou stranu, teď už by ty soupeři měli být lehčí, až teda na samozřejmě Dynamo nebo Entropik? No hele, ten první týden byl těžký, jelikož jsme měli topaře na midu, Fulise na topu, teda děkuju moc Fulisovi, že to odehrál, muselo to být pro ně těžký. Ale no, jako bylo to hrozný, no. Jako nečekali jsme 0-2, čekali jsme aspoň 1-1. Šli jsme teda 0-2, takže teďka to pro nás bude těžší, jako pro plnou sestavu se ví, jako musíme dělat méně chyb jako v zápasech, aby jsme neprohrávali zbytečné zápasy. A myslím, že by to mělo být v pohodě už teďka. Mm-hmm. Teď přece jenom právě díky Prague Champs budete mít prostor na to skoro dva týdny nebo jako delší dobu se na to soustředit, tak asi se shodneme, že pro vás to je teď ideální způsob. Odrazili jste se, máte tu první výhru, ta přece jenom vždycky bývá nejtěžší, a rozjet se na nějakou vítěznou vlnu potrénit? No určitě. Se Prague Champs se nedostali, bohužel. Aspoň budeme moct sledovat zajímavý bio pětky, na to se těšíme a tak. No. Jak hodnotíš svůj osobní výkon? Dneska zahrál s Tristanou pěkně, tak obecně, jak Esko v letní lize by se teď hodnotil a jaký máš ambice na pozici marksmana? No, ambice mám velký. Chtěl bych vejít nejlepší adekery tady v Česku určitě. Kámo je můj menší sen. A Tristana si myslím, že byla v pohodě, sedla tam blind pick bez krenka, jak jsem si řekl, to je jasná Tristana. A bylo to v pohodě. Jak se ti hraje s Melexem? No, s Melexem jsme se sehrali dlouho, protože on je takový speciální typ supporta, který spíš hraje jako enchantry než engagery. Já jsem spíš radši hrál s engagerama, takže znám to, jako jsme se dlouho sehrávali, musím říct, že už jsme se teda sehráli konečně. A meta nám vyhovuje fantasticky, jako jelikož on je enchant player a engagery jsou jakoby pryč. Takže je to zatím dobrý, uvidíme. Tak všem nám určitě chybí Leona, ale jak říkáš, ty mágové teď hrajou prim. Co Sahira právě? Hodně ho tady opěvujeme, nebo jaký má vliv, jaký třeba dneska ve hře byl a jak obecně se ti hraje s někým takhle zkušeným? Tak jako v začátku jsem ani třeba ho neznal, musím říct. Ale je to fajn jako týpek, nějak jako je mi to jedno, rozumíme si všichni v týmu i s Flexišem, který jako je úplně v pohodě velký týpek a je to jako atmosféra v týmu je skvělá, jako musím říct. Tak to je potřeba. No tak jo, bylo to dlouhé čekání na výhru, ale jsem rád, že konečně jsme tě tady mohli mít na rozhovoru a Kryptova zahájila teda ten druhý týden výhrou, takže pořádně potrénujte a teď ti dám prostor, abys něco zkázal fanouškům, divákům, spoluhráčům, protihráčům, komu chceš. Tak já děkuju moc, že jste nám fandili, děkuju všem sponzorům, kteří podporují nás, moc si to vážíme a fanděte dál, díky moc. Paráda, tak snad někdy v Ostravě na drinku. Tohle byl Esko, Lukáši, měj se hezky a vidíme se opět, až se nám rozjede letní sezona Mastercard Hitpoint Masters po Prague Champs. Měj se hezky. Krásný večer dnes naposledy ode mě tady na pozápasovém rozhovoru. Si budeme moct užít jedno ze zástupců Sinners, protože ti bojovali proti Brute a Brute dneska nastoupili do zápasu s zajímavou kompozicí. No a navrátilec Erbik ukazoval svoji sílu s Gangplankem, ty jeho barely tam opravdu, myslím, že vzbuzovali respekt, ale nakonec to dokázali i díky právě dobře fungující Kogma Flulu botlince, hráči týmu Sinners. No a já zde můžu přivítat polského supporta Sirpyho. So Sirpy, hello, how are you enjoying bootcamp? Congratulations to third win in a row. So how are you feeling and how do you enjoying your teammates and bootcamp at the moment? I mean, I'm feeling fine. It's going way better than the previous split. I mean, the bootcamp, I think, is helping us. Maybe it wasn't like showing in this game, but overall we are doing way better and we are improving. And I think like this split, we might make it to like top two. Okay, we said it many times that you guys are looking much stronger than in spring split. So tell me something about your synergy with your marksman and how it's going. I mean, I think with Strode, like we have a lot of talks after the games and like there is a lot of room to improvement. I
I think it's going like in the right way, but I think with the time we'll only get better. Mm-hmm. Were you surprised by the Brute draft? Because it was at the first sight, it was a little bit crazy, you know, the Twitch, the Senna and Graves. I mean, I wasn't sure if they really wanted to pick the Twitch there with Senna. I was a bit surprised, but somehow it worked and they got a huge lead. It could all go to like one team fight. But somehow we won. Kind of speedy carried us. Not gonna lie. And yeah, game was kind of shaky. Okay, so you were 6K behind, but you have strong late composition. So were you worried, or you know, you were confident that your late scaling composition will carry? I mean, I was kind of worried. Like this GT looked really scary. Great battle. He could rush at me anytime, yeah, and he really wanted to kill me a few fights. But he got what he deserved for trying to kill the support. Okay, so well-deserved win, right? Yeah. Okay, and how do you enjoying the new meta, new patch? How do you enjoying Enchanter support? I mean, I prefer playing Enchanters over like Nautilus Leona. It's it was turbo boring playing like Nautilus Leona. I would rather play Ardens like every game. Maybe Yumi next time. Okay, you must sometimes pick Zyra for me. Cheers to the sack. I mean, my Zyra is not ready for sure. Okay, I can soup. So, Kamel, tell me something spicy about bootcamp. I mean, there is nothing spicy for now. We are just only games? Like 3 days here. Yeah, just games, playing like 15 games a day, trying to like do our best and get the most from the bootcamp. Mm-hmm. So, what do you think about the Prague Champs event? How is your, you know, gameplay at the moment, and do you think you can win it all? I mean, I'm looking forward to it. The first game versus Dynamo will be for sure hard, and they even beat Entropic today, mm-hmm. so they're in very good shape. I mean, that will be a tough fight, but maybe, who knows? I think it's like 50-50, honestly. Mm-hmm. And I think it depends how they also, because they haven't played LAN tournaments before. So maybe there we have a chance like to show our experience. Mm-hmm. And I think we can agree that everybody is looking forward to LAN event and crowd, because we were stuck in online environment for many years because of Corona. So what do you think about the fans, and how are you enjoying, you know, LAN environment with crowd? I mean, I really want to play online tournaments. I haven't played online for like 2 years now. So yeah, that will be nice. Mm-hmm. And I can't wait. Okay. And do you like Czech beer? Yeah, I do enjoy it. Okay. I think that Polish beer is quite okay, but Czech is best. And what do you think about Czech girls? Have you met some Czech girls already? Right now we are playing mostly, but we'll see on the LAN tournament. Maybe some fans will approach us. Maybe after winning the whole thing on after party, right? Sure. Okay. So it was a pleasure to speak with you, Kamel. So now it's your time to say something to our fans, viewers, and maybe our teammates or opponents. Thank you very much for watching and cheering for us. Thanks to our sponsors and seniors. And see you next time. Okay, so thank you very much. Goodbye, and see you on LAN and Prague Champs. See ya. Bye bye.